sousedství městských lázní vzniká Sluná loučka. Dětem i dospělým poskytne odpočinkovou zónu v centru města pod čilým nebem s opalovací dřevěnou lávkou, mlhovištěm, lehátky, lavičkami, převlékacími boxy i sociálním zařízením. Prostor bude přístupný z 50-metrového krytého bazénu a od parkoviště u Aldisu. Přítomnost vodního živlu v Hradci Králové umožnila městu vybudovat na řekách vodní elektrárny. Jejich výstavba byla také původně součástí plánu na zavedení tramvajové dopravy ve městě. Na Pražském mostě byly dokonce položeny koleje a dochovala se i pohlednice s futuristickým obrazem tramvaje na mostě. Na realizaci sice nedošlo, ale elektrárny již ve městě zůstaly. Nejznámější z nich je vodní elektrárna Hučák, která dnes slouží také jako informační centrum obnovitelných zdrojů. František Sander, který elektrárnu na Hučáku navrhl, je také autorem hydroelektrárny při Moravském mostu na Orlici. Obě Sanderovy elektrárny jsou dosud v provozu, stejně jako třetí hradecká vodní elektrárna, kterou najdeme na Orlici v ulici Na Mlejnku. Vybudována byla podle návrhu architekta Oldřicha Lisky. První zářijový víkend už tradičně v Hradci Králové patří slavnostem královny Elišky a letecké přehlídce CIAF. Přidá se k ním také hradecká relí Memoriál Zdeňka Kutana.